Ahoj, tam je dalšího videa. Dneska mám pátý závody. Pátý závod. A jaký máš číslo? Pětku. Pětku. A jedem. Tudy poběžím. Jo. Natálko. Natálko, teď si to projdem, vidí tu cestu. Jo. Tak pojď. A kde je ten závod, Natálko? Třebíči. Třebíči na náměstí. A Natálka místo běhání tady skáče. Tak a takhle to budeš mít dlouhý až tamhle na tu druhou stranu. Viď? Jo. Zatím se ti to líbí cesta? Jo. Cože? My tě neslyšíme. Jo, líbí se mi. Jo? Akorát tady za tou řadáčkou hrozná hodím drštičku. A cože hodíš? Drštičku. A proč bys házela drštičku? Nevím. A prosím tě to vůbec, to bude dobrý. Tady poběží? Jo, tady také poběžíš celý to náměstíčko. Šup do prsinky. Natálko. No. Dej si. To je energie. Sladký. Před závodem. Tak šup do pusy. Už je to dobrý. No tak vidíš, tak šup do pusy. Už to tam strč celý. Dej to tam celý do ty pusy. Takový dobrý dortíček. Hm? Už je tam? Po milimetříčka. Tak co, říkej. Je to dobrý? Není to dobrý, jo. Prostě ty si vymýšlíš. Tak šup do pusy. Dej to celý do pusy. Ale to jsou tři druhy, já je musím ochutnat. Mhm, ukáž. Jo, máš vršek. Jedna, dva. Uh-huh. Tak čo, rychle. I to stihneš sníst. A když to dáš všechno dohromady, tak to ucítíš, jak je to dobrý. Je to dobrý už? Jsou teda ksichty. Je to dobrý. Tak co, je to dobrý? Tak něco řekni. Mám. Jo, konečně. No, čupa dolů. A nahoru. A dolů. Co nejrychleji. Oh yeah, ty jsi to natáčela. Výborně, máme tady všechna děvčata, můžeme startovat, jdeme na to! Protože jsou lepší. Jeď. Jedem, Natálko. Jedem. Jedem. Vydrž, dávej. Krásně, děvčata. Ještě pojďte dál, můžou dostatí dobíhat, krásně. Super. Ještě kus pro všechno děvčata, protože právě teď se dostává do cíle i ta poslední, pojďte vám ještě kousek dopředu, pojď za mnou. Eli, pojď. Já tě tady dovedu a teď to super, Natálko. Krásně. Super. Natálko, jsi šťastná? Jo. Jo, ne, řekni jo.
Natálka skončila dneska třetí! Juchu! Gratulujeme! Třetí, bronzová! Super, viď? Jsi šťastná? Jo? Natálka to ve videu je vidět, jak běžela první půlku úplně sama na pohodičku. Že jo, Natálko? To byla pohoda, Natálka. Jak to tam říkal ten pořadatel? Že si pětka udávala tempo, Natálko? A ty jsi byla pětka, viď? Ty jsi měla číslo 5. Že jo? Tak co, jsi šťastná? Jo. Jo, třetí, ukáž, třetí. Třetí místo, Natálka. Škoda, to nebylo vyhlášení. No, škoda, u těle menších nedělali vyhlášení potom, takže nebyl žádný stupínek, ale to nevadí. My víme, že Natálka je třetí a to je důležitý, viď? Že jo? Třetí. Super, Natálko, tak se rozluč. Čau. A zase někdy další, že jo, běhání. Jo? Tak čau. Čau.